kempu Stříbrný rybník se v sobotu 21. května uskutečnil velký dětský den nazvaný Poklad na Stříbrném rybníku. Tradiční akce určená dětem s rodiči přilákala do tohoto koutu východočeské metropole stovky návštěvníků. Dětský den byl určen zejména dětem předškolního věku. Připravena pro ně byla řada vědomostních, sportovních i dovednostních her a také soutěží. Děti obcházely různá stanoviště, na kterých plnili úkoly a sbírali razítka. Za odměnu se pak mohli svést například na koně nebo v člunu hasičů. Připraven byl i bohatý kulturní program. Chuťovkou pak byly i manévry vrtulníku přímo nad hladinou Stříbrného rybníku. Cílem akce bylo ukázat dětem a rodičům možnost, jak smysluplně a aktivně využít společně strávený čas.